Přihlaste se ke svému účtu na naší stránce fixshop.cz. Přejděte do sekce Historie objednávek a vyhledejte produkt, který chcete reklamovat. Klikněte na ikonu 3 teček vedle produktu a zvolte možnost reklamace. Vyberte konkrétní produkt, který chcete reklamovat. Vyberte doručovací adresu z uložených adres ve svém profilu nebo zadejte novou. Zadejte IBAN. V případě uznané reklamace použijeme tento údaj k vrácení peněz. Vyberte hlavní chybu z nabízených možností a nahrajte fotografie, které mohou zrychlit zpracování. Potvrďte reklamaci a odešlete ji do systému. Následně se vám zobrazí informace, jak dále postupovat. Důkladně zabalte reklamované zboží v původním obalu a přiložte číslo reklamace. Navštivte výdejní místo zásilkovny a sdělte zaměstnanci kód pro Česko 9 9 6 2 9 7 6 2. Pohodlně sledujte stav reklamace ve svém online účtu.